Netradiční olympijské hry dnes uspořádala první mateřská školka v Karlových Varech. Malí sportovci se dnes sešli na hřišti základní školy Komenského v Drahovicích. Podpořit je přišli i zástupci HC Energie. Na hrách bez hranic, jak školky dnešní sportovní dopoledne nazvali, si přišel na své každý malý sportovec. Na různých sportovních stanovištích si děti mohly zahrát fotbal, zacvičit nebo se projet na tříkolce. Hodna šaška nebo skákání na gumových míčích. Z těch tradičních disciplín je to střelba na bránu, florbalová záležitost nebo hod na koš. Malí závodníci brali sportovní klání opravdu vážně a i když se někdy nedařilo, náladu to nikomu neskazilo. O to víc, když jim spolužáci hlasitě fandili. Po splnění úkolů čekala na všechny malé sportovce sladká odměna. I proto se po každém vítězství všichni pořádně radovali. Z Karlových Varů Michala Kousalová, R1 v Řídlo.